ve středu odpoledne 18. března se v pečovatelském domě pro seniory na zámku Brysa nad Labem uskutečnilo již po třetí setkání v rámci projektu Přesu pro hosta. Tentokrát je opět bez nároku na honorář. Přijel pozvání k besedě českých filmů, scenárista a režisér Přesu pro hosta. Již od blízkých odpoledních hodin se sám jenom v prvním patře nároku začal plnit diváky. Krátce před 17. hodinou odpoledne už sám prostor Přesu pro hosta. Takový byl a posledně se zvím tak trošku na pohledačky zároveň. Přesně 17 hodin. Děkuju, jako na zámku, já vám řeknu, tady bych taky uměl bydlet. Moje dětství bylo krásný, protože můj otec i moje matka jsou ze stejné vsi. Takže tam bylo otcovo příbuzenstvo a matčino příbuzenstvo. Babičky, dvě babičky, dva dědečky, prababička, osm tetiček asi no prostě nás je kolotoče. Takže ta vesnice měla 75 nebo 77 čísel, tudíž je malá. A když jsme tam natáčeli to slunce seno a zjistili to ty filmáři, že po barák je to teta nebo příbuzná, tak říkali, to by se mělo jmenovat Troškovice, to je samá teta. Příbuzná byla Kelišová, byla příbuzná, Konopnice byla příbuzná a všechny další ostatní, takže to byl opravdu takový rodinný klan. Moje maminka mě říkala, koukej tam obsadit tetu Mašku, tetu Vlastu, tetu Jiřinu, nebo s nima nevydržíme. Na základní škole hrál ochotnický divadle, ale vždy zvolenilo pravidelné komentování, tak se vždycky sejel, prvnil, vždycky sejel, vždycky sejel, vždycky sejel, vždycky sejel, nepochopení zbytky hodiny, takže se jde. A to zvaknou francouzštění, vyrůstalo ze francouzštění, pak to byla pohádka, v návratu z Francie do Lidu, udělal úspěšně zkoušku na lži, na pravštění, jeho první samostatný film, byla vypadná, No to je úžasné. Ten hosta koně vraního, trnky, prnky, trnky, prnky, ani nevěděla, jakýho má ten hosta koně vraného. Ani nevěděla, jakou má trnky, prnky, trnky, prnky, co kyní šívanou krajka má, trnky, prnky, trnky, prnky. Děkuju, no to je úžasný. Děkuju, to se mě potěšili. Skvělý, skvělý. Pojďte, zatrkáme ještě jednou. To trošku mi uděláme radost a připomeneme si slunce seno Jahody. Děkuju, děkuju vám, udělali jste mě radost, bezvadný, úžasný. Přesný kostýmy, to je fakt. Několik vtipných historik zatáčení pohádek a komedii. Zespomínali na vtipné okamžiky spojené se zájezdem do Itálie při natáčení komedie Slunce seno.
A my jsme čekali, bydleli jsme v Jablonci nad Nisou a točili jsme tam na nedalekém hradě na Frýdštejně, zříceně na hradu Frýdštejn, to hnízdo těch čarodějnic. A čekali jsme, až vyleze sluníčko, nebo zaleze sluníčko spíš, a seděli jsme takhle tam před tím hradem a najednou vám šli z lesa taková rodinka, turisty nějaký. Tatínek, maminka a klouček, takový pětiletý, tam poskakoval, než se zarazil. Kouká na tu Helenu, tak seděla na kameni a... A on říká, neboj se mě, pojď sem. Já nejsem čarodějnice. Já jsem Růžičko a natáčíme tady pohádku. Pojď, táta má foťák, kde nám to vyhodí. Kluče ne, zasoval k rodičům, no pojď. Maminka, tatínka, no díky, Vašičku, nebo to jmenoval. Jdi se vyfotit s paní Růžičkou, běž. Tak to chudé dítě ubohé sebralo veškerou svoji odvahu a šlo srdnatě k té ježibabě, která tam seděla. A jen to dítě přišel na dosah, takhle po něm hrával, říká, tak a teď říká se žeru. Chlapeček pustil moč i trus, rozumíte? Já pán hledal, když si blbá, teď bude mít prostě šok, bude koktat noční pomočování a toto. Tak ať si zvyká. Kdo ví, jako čarodějnice si nakonec přivede domů. Takže opravdu si mám opravdu čarodějnice. Že úsměv, který nestojí nic, je zadarmo. Udělá tolik radosti, že si to kolikrát ani neumíme představit. Když potkáte třeba i neznámého člověka na ulici, usmíte se na něj. Ten člověk je třeba sám, nikoho nemá. A najednou, když se na něj usmíjete, podíváte, tak máme jenom pocit, že ještě pro někoho existuje. Že si ho někdo všimnul. A třeba až do večera budu mít fajn pocit. Takže mi dovolte, abych poděkoval panu Zemi Kroškovi, že si našel čas. Nakonec ještě Zdeněk Kroška vyhledal posluchačům několik svých podpisů a ochotně pozdělal přes společné fotografování. A když se to usadí do dalšího v pořadí už čtvrtého Česka pro hosta, to se prý veřejnost včas dozví na webových stránkách Domova na zámku. Nechme se tedy překvapit, kdo toto pozvání přijme příště.